informace pro řidiče linky 7, 19 a 26. Zůvod na závěrnosti ve vratě k osobní strašnice jsou zaležny následující odklony. Linka 7 je z zastávky Solidarita rovně přes Žilinského, Mora, vlevo Orionka, Šumavská, Dešimovské, respektive Zlaňské, vlevo na Jana Masaryka, Vršovické náměstí, Čechů náměstí, na Čechů náměstí, vpravo na Oblomkovo a dále po své trase směr Radlická. Linka 19 a 26 do stávky Mezitvitovy jedou vpravo na Žilinského, Flora, Orionka, Šumavská, Zlanická, Zlanické, vlevo na Jana Masaryka, Vršovické náměstí, Tohynor, Slavia, Kulina, na Hroudě a dále v Kupních trasách na Rošvickou, respektive nádraží Hostivař. Tento posklon platí obou směrech a do odvolání.